Krásný den, přátelé. Já jsem pro vás připravila malé krátké video o tom, co je vlastně CryptoForce, jakým způsobem můžete u nás vydělávat, jak si zajistit své pasivní příjmy. Takže když se podíváme na společnost jako takovou a vlastní IT produkty, které jsou pro mnoho lidí, bych řekla, už dneska nezbytné, jsou velmi důležité a přitom jsou velmi jednoduché. Jako první firma vlastně na světě zahájila postěžbu, co to je, to si můžete najít vlastně ve vyhledávačích na Wikipedii, je to jednodušší vlastně způsob blockchainu, kdy se potvrzují transakce mnohem rychleji a nehrozí tam vlastně útok hackerů. Další věcí, která je vlastně CryptoForce vyvinula svou vlastní měnu, svůj vlastní token, který se jmenuje Krypton, a s kterým vlastně obchoduje uvnitř své stránky. Samozřejmě je tam i předpoklad růstu a díky tomu obchodování vlastně my získáváme týdenní zisk. Zisk se připisuje vždycky, prosím vás, v pondělí ráno a můžete vlastně potom si ten zisk vybrat kdykoliv chcete, v kterýkoliv den v týdnu. Podotýkám, že výběry nejdou automaticky, jsou zpracovávány a odschváleny vždycky administrátorem. Další předpoklad společnosti je, že zahájí vlastní burzu, to znamená, bude mít svou vlastní burzu, z které půjdou samozřejmě i provize partnerům, pokud rozšiřují své sítě. Jakmile tam budou prodávat, nakupovat, za všechno tam dostanete zaplaceno. Další věcí bude možnost získání platební karty Mastercard nebo Visa, která bude anonymní, to znamená bez jména, vedená v offshore zóně. Další věcí velmi příjemnou je, že díky kryptovaletu vlastně budeme mít možnost i díky těm kartám nakupovat běžné zboží a platit s ním na internetu. To znamená vlastně likvidita toho kryptonu je velmi, velmi dobrá. Jakým způsobem vlastně vydělává společnost CryptoForce? Za prvé začala v roce 2016, kdy investovala do Ethera, vydělala na tom nějaké peníze, nakoupila své těžební zařízení a vlastně těží měny, které, nebo kryptoměny, které jsou vlastně aktuální, které jsou finančně zajímavé. A tedy z tohohle toho zisku, vlastně, který mají vytvořili a začali vytvářet tady tenhle projekt, začali vytvářet vlastně mobilní aplikaci a všechno s tím spojené. Jak jsem říkala, oni zde mají uvedený roadmap, to znamená, můžete se podívat vlastně, jaké jsou perspektivy až do roku 2020. Nicméně postupně to všechno naplňují tak, jak tady mají vlastně uvedeno. Zahájení vývoje vlastní kryptoměny, ta už, prosím vás, je. Co se týká aplikace, postěžba vlastně už začala taky, Krypton Wallet už je hotový, můžete na Google Play nebo na Web Store si můžete stáhnout tady tohleto, nebude to fungovat jenom pro jednodušší přístup do back officeu, ale také potom na obchodování, kdy budete moct Krypton směnit za Ethereum, za Bitcoin úplně jednoduchým způsobem a je to děláno proto, že mnoho lidí to povědomí je o těch kryptovalutách je velké, tak ale málo kdo umí s tím pracovat, lidé se toho bojí, nevědí, co s tím mají dělat, že tady vlastně na základě asi dvou kliknutí všechno nabídka, prodej se dá všechno vyřešit. Na podzim se chystá spuštění vlastní směnárny, to, co jsem říkala na začátku, že bude možnost nejenom si tam uchovávat vlastně ty svoje krypta, ale bude možnost tam vlastně i nakupovat a prodávat. Když se podíváte na ten rozvoj, tak je velmi ambiciozní, nicméně tím, že dokázali, že to myslí vážně a opravdu v těch termínech, které oni dávají, vlastně všechno prozatím udělali, tak já věřím tomu, že půjdou v tom dále, že v tom dále budou pokračovat. Tady vidíte, že to je až do roku 2020. To znamená, mají opravdu hodně dlouhou vizi,
co se týká do budoucna, jak to bude vypadat. Když se podíváme na graf růstu vlastně té vnitřní měny toho kryptonu, tak tady mají, bych řekla úplně střízlivě, vypočteno vlastně, jak bude stoupat jeho hodnota. Dneska je někde 0,16, takže vidíte, že vlastně tady bylo v červenci 2018, že čekají 0,20. Nicméně tak rychlej vzrůst to nebyl, ale co není, může být a do října můžeme skutečně se dohnat na 0,50. Nikdo garanci, prosím vás, není schopnej dát, je to jenom předpoklad toho, jak by to mohlo vypadat, jak ten vlastně ten růst by mohl pracovat. Tak a když se podíváme vlastně na ten příklad harmonogramu, který vidíte v průběhu těch 6 měsíců, jak vlastně to pracovalo, jaký zisk to přineslo, to znamená zatím to udělalo nějakých v průměru 149% za půl roku, já si myslím, že to je velmi slušné. Proč používají multilevel marketing k tomu, aby propagovali vlastně tady tuto činnost? Já si myslím, že všichni víte, že to je nejrychlejší způsob, jak to dostat k lidem. Že to není o tom prostě mít investora, který dá velkou investici, ale pokud chceme otvírat burzu, pokud chtějí, aby ta mobilní aplikace byla úspěšná, všechno to je o každém jednotlivém partnerovi. To znamená, čím více lidí, tím více to je pro firmu přínosnější, protože tím více se to dostane do podvědomí lidí a u každého je předpoklad, že když bude spokojen, oslovit další partnery a vlastně tím rozšířit tu činnost zase dále. Aby jsme se podívali na kompenzační plán, je velmi střízlivý, je podmíněný osobní účasti, to znamená, není možná pro některé až tak atraktivní, že najednou dostanou třeba 100 000 dolarů, ale je, bych řekla, velmi spravedlivě udělaný. To znamená, vlastně my, když vstoupíme, tak vždycky začínáme tady na této pozici účastník. No, to znamená ten, který se zaregistroval, zainvestoval si nějakou částku a když chce, tak samozřejmě rozšiřuje. V první úrovni dostáváme vlastně 7% z investice našeho partnera. Z jeho další úrovně nedostáváme nic, dokud se nepřesuneme na pozici investor 1. Tady dostáváme do třetí linie a opět se nám otvírají další linie, když se dostaneme na investora číslo 2, na ten druhý stupeň, potom na třetí a potom na rezidenta. Takže vlastně, jaké jsou požadavky na to, aby jsme dosáhli těch jednotlivých pozic a měli z toho co nejvíce peněz. Pro účastník vlastně tam je bez depozitu by se dalo říct počet lidí v první linii, obrat první linie, nic. Pokud je investor prvního stupně, musí mít sám zainvestováno minimálně 1000 kryptonů. Počet lidí v první linii, to znamená ty, které vy osobně jste doporučili, musí být 3. A obrat v té první linii musí být minimálně 1000 dolarů. Abyste se stali investorem vlastně druhého stupně, tady to je chybně napsáno, musíte mít svou vlastní investici ve výši 2000. Počet linii, počet partnerů v první linii je 5, to znamená 5 vašich přímých. Tato první linie musí udělat obrat ve výši 2000 dolarů. A obrat celého týmu musí být ve výši 7 500 dolarů. Další pozice máme vlastně investor třetího stupně, jakmile máme zainvestováno 6000 kryptonů. Počet lidí v přímé linii je 10. Obrat z té první linie musí být minimálně 4 000 dolarů a obrat celého týmu 15 000. Dostáváme se na rezidenta. Rezident je velmi důležitá pozice ve firmě, protože se vám otvírá vlastně
celý ten marketing. Tady vidíte, že rezident má až do 12. linie, prosím vás, provize. Takže k tomu, abyste mohli získat, musíte se stát rezidentem. Abyste mohli být rezidentem, musíte mít sami zainvestováno 10 000 coinů, 15 přímých lidí, kteří udělají vlastně obrat 10 000 dolarů a celkový obrat sítě ve výši 50 000 dolarů. Jak jsou tady postavené odměny? Odměny jsou trošku jiné, než je známe. Je to postavené velmi dobře, mně se to líbí. Nejsou tam tisíce prostě na rozhazování, firma opravdu přemýšlí hodně dopředu. Takže co vlastně získáme? Pokud se staneme investorem třetího stupně, získáváme 1000 dolarů, ale v těch našich kryptonech. Ano, dostáváme to na náš účet. Pokud se staneme rezidentem, to znamená ten obrat celého týmu, tam musí být těch 50 tisíc, získáváme 1500 dolarů v kryptonech anebo iPhone 10. Pokud máme obrat celého týmu 100 tisíc a jsme rezidentem prvního stupně, získáváme bonus 1500 dolarů v kryptonech plus 1000 dolarů v hotovosti nebo výlet pro dvě osoby do jedné z nejlepších lázní světa. A tady nám to jde postupně. To znamená rezident druhého stupně 1500 v kryptonech, 1500 v hotovosti plus procenta obratu z celého týmu. Jedno až dvě. Projednává se během osobního pohovoru, samozřejmě on si to vymiňuje, se zakladatelem společnosti. A tady už nám vlastně jdou nahoru ty naše odměny. Co je tady velmi zajímavé, je při obratu 1 milion dolarů získáváte auto v hodnotě až 70 tisíc dolarů. No a potom samozřejmě 2,5 milionu dolarů obrat, což pro naše partnery není žádný problém. Získávají 20 tisíc dolarů v kryptonech na svůj účet plus 20 tisíc v hotovosti. Potom už tady máme nemovitost, to znamená, pokud někdo touží po své vlastní nemovitosti, pojďme máknout, nemusíme mít hypotéky. No a rezident 7. stupně, ten už má tady 50 tisíc hotovosti plus 2% z celkového obratu. Plus 50 tisíc dolarů vlastně v kryptonech na svém účtu. Vzhledem k tomu, že tam je ten předpoklad růstu, vlastně té ceny je zajímavé zhodnocení. Tady je vlastně možnost i otevření si pobočky společnosti. Samozřejmě jsou k tomu přesně dané podmínky, které člověk musí splnit, aby toho mohl dosáhnout. To všechno si můžete přečíst ve svém back office. Není to náročné, když se tam podíváte, určitě tam všechno najdete. Takže abych se vrátila trošku ve zkratce, proč já jsem se rozhodla vstoupit do této společnosti, proč já jsem se rozhodla připojit, když jsem říkala, že prostě žádné další společnosti přibírat nebudu. Je to z jednoho jediného důvodu, velmi dlouho se zajímám o krypto a všechno, co je s ní spojené. A tady tohleto se mi velmi líbilo, protože zde není mining tak jako v jiných firmách, že tato firma se vlastně úplně odlišuje díky tomu postsystému, že to mají promyšlené, co chtějí, jak chtějí opravdu na dlouho dopředu. A hlavně je za něma vidět prostě výsledek. A pokud je za někým vidět výsledek, znamená to, že opravdu usilovně pracuje na tom projektu. A to je pro mě velmi stěžejní věc. Další z těch stěžejní věcí je to, že vlastně je možnost potkat se s lidmi, kteří prostě tady nejenom pracují, ale jsou i osobně zaangažovaní, jsou spolumajiteli, kdy jsem měla možnost vlastně s nimi pohovořit a zjistit, jaký lidé tam jsou, protože sice admin nemůže ovlivnit některé věci v programu, nicméně je velmi důležitá v investičním programu komunikace. A já chci vědět, že když budu toho člověka potřebovat, že se na něho můžu kdykoliv obrátit, že nemusím psát nějaký listy na support, ale stačí mi zvednout telefon. O tom vlastně je ten biznis a tady tímto tím způsobem já si ten biznis vybírám. Ne tím, že někam budu psát někde na nějaký support. Já potřebuji s tím člověkem být v kontaktu. Potom teprve jsem schopná dělat naplno. Takže
Co se týká toho zhodnocení, jsem vám říkala, tam se uvádí sice od 2 do 10% týdně, nicméně dneska už je to 4,8 až 10% týdně, velmi zajímavý zisk. A pokud si nenecháte informaci pro sebe, velmi zajímavý referální program. Ode mě všechno, mějte se všichni moc hezky, zatím ahoj.